Vítejte na adventním jarmarku v Lednici. Adventní jarmark v Lednici je tu opět po dvou letech, kdy bohužel díky kvůli covidu jsme museli jarmarky zrušit, ale letos opět v plné víře a nadšení jsme uspořádali jarmark na netradičním místě, a to na místní kolonádě, kterou zde vidíte. Je tu už teď spousta lidí, máme tu spoustu stánků s rukodělnými výrobky, jsou tu místní podnikatelé s dobrotami, klobásečky, všechno dobré. Třetí adventní víkend a adventní jarmark na lázeňské kolonádě. Skvělá volba. Začali jsme u vstupní brány s panem místostarostou Zdeňkem Loukotou a postupujeme dále. Lázeňská kolonáda v Lednici byla zárukou vánoční romantické atmosféry už jen množstvím stánků s vánočními originálními výrobky, dekoracemi, výrobky ze dřeva, z přírodních materiálů, což umožnilo lidem pořídit opravdu originální dárek pod stromeček. K tomu všemu vůně svařáku a dobré kuchyně. Co tady nabízíte? Mám tady vlněné andělky a pro děti jsem připravila na předvánoční pečení dětské zástěrky. A jdeme dál. Procházíme po lednické lázeňské kolonádě a máme tady i organizátorky z Turistického informačního centra z Lednice. A já se tady zeptám, co je dneska v programu. Tak dnešní program je velice bohatý. Začínáme divadlem a potom jako každý rok je tady základní škola, mateřská škola. Poté se děti můžou ukázat i co si nacvičili v tanečkách ve skupině NCOD. A poté je tady violončelové trio Osamělé palačinky a následuje cymbálová hudba s ohňostrojem. To je klasické zakončení jarmarku. Je tady i spousta stánků. Jaké kritérium bylo pro vybírání vlastně stánkařů, nebo koho jste hlavně zde pozvali? Tak letos jsme si mohli dovolit větší počet tím, že není teda jarmark na náměstí. Snažili jsme se vybírat tak, aby se to zboží neopakovalo. Aby to bylo trošku tradiční, vánoční, takovou tu komerci jsme vynechali. Aby to bylo dobré jídlo pití, aby si každý našel něco pro sebe před těma svátkama. Děti ze základní školy i mateřské školy se svými pedagogy připravili krásná vystoupení a amfiteátr na kolonádě se zaplnil nadšenými diváky, kteří děti odměnili potleskem. Holky, vy jste dneska zpívali. Jaké písničky jste zpívali? Dobrý Václav Král, půjdem spolu do Betléma, narodil se Kristus Pán a byla cesta byla ušlapaná. Máte nového pana učitele, jak dlouho jste nacvičovali? Nacvičovali jsme asi 3 týdny a cvičilo se s ním velmi dobře. Své místo ve stanu divadla Studna měly i tvořivé dílničky pro děti, které byly skutečně originální. Děti si mohly napsat dopis Ježíškovi, namalovat si baňku nebo si vybrat masku a vybarvit si ji dle vlastní představy. Dianko, jakou masku jsi vybrala? Já jsem si vybrala kočičku. A můžeš teda říct, co jsi tam všechno už namalovala a co tam plánuješ namalovat? Já jsem tam začala malovat vousky. A asi teď jdu na uši. Dobře, tak jakou barvičku si teď vybereš na ty uši? Červenou. Maska je hotová a před námi se zrodilo nové vánoční jarmarkové koťátko. Obec Lednice a Turistické informační centrum připravilo ještě spoustu dalších vánočních akcí. Lednice do konce roku chystá a ráda by vás všechny pozvala na zítřejší koncert hudby Hradní stráže. Je to první vánoční koncert, který po delší době pořádáme v zámeckých jízdárnách. Dále potom Vánocům patří koledy, takže na zpívání vánočních koled před zámeckou kapli, před kostel. No a samozřejmě silvestrovské akce. Jedna větší bude v pivovaru, jedna větší potom bude v Burgers klubu na náměstí. Takže tohle budou asi takové ty největší závěrečné akce roku. A jsme na konci.
Skončili jsme vesele u zvířátek, které nejen dětem obohatili celý adventní jarmarkový den. Přátelé, tak už i v lednici přichází Vánoce.